Já si to hrozně vážím, že tenhle festival existuje, protože pro nás, pro Helemese, je důležité jezdit na festivaly tohoto typu. My nejsme kapela, která by obrážela velký festy, my potřebujeme vyloženě hrát na těchto festivalech. Hraje se nám na nich dobře a máme pocit, že to sem zapadá, takže já tomu fandím a budu tady vždycky rád hrát. A včera mě někdo říkal, že ten koncert byl super a já si myslím, že to nebylo ani tak náma jako těma lidma, protože tady ty lidi vždycky tu atmosféru udělají a tady je to prostě vždycky super. No.